je schovaná. No teď pojede auto z garáže. Ale dobrý, choďte další 2 lopaty. Zatím dobrý. Já, jako volený zástupce lidu, mám právo se vyjádřit. Takže Ahora bien, el asunto de la teología tiene mucho que ver con el imaginario y el imaginar. Es decir, la teología se puede considerar como un estudio crítico, comprometido y constructivo para deconstruir imaginarios mortíferos y para desarrollar imaginarios alternativos. Se soucítěným srdcem blažícím, kež vyjevím ten poklad radostným. Buddhismus je blbost. What were some of the things that you were sorrowful for? What were some of the things that caused you grief? A nemůže to být celý o lásce a jak je všechno v prdeli? Co myslíš teď? Ten film? Může. On taky je o tom. Jo? Tak to je fajn. Třetí trénink. Opravdová láska. Vědoma si utrpení, jehož příčinou je nevhodné sexuální chování. Jsem odhodlána rozvíjet svůj smysl pro zodpovědnost. Dobře, máme tady takový problém. Jestli mlčení v lásce Ano. je jakoby ukazem toho, že ty lidi si také rozumějí, že vlastně nemusí nic říkat. A nebo prostě nedořečenost se považuje za něco jako pozitivního. Jo, že prostě když je dvojice mlčící v parku, tak je to jako důkazem toho, že se tak strašně rozumějí a jsou tak jako strašně souznějí, že nepotřebují nic říkat. A jenom protože jsou ve stejnou chvíli na stejném místě, tak si myslí, že mlčí spolu, ale přitom mlčí každý zvlášť. A po pár měsících a je to braný jako důkaz toho, že si naopak rozumí. Já nevěřím, že s tebou se dá mlčet. Pak jsou tam ty jako oblasti, kdy se vlastně jako nemluví. A nevím, jak to má úplně jako, jak to mají třeba na východě, to by se věděl spíš ty. Ale že na Co je východ?
No, Asie. No. A tím nemyslím jako v Bělorusku. V Bělorusku existuje takový rituál. Tomu se říká spolumlčet. Ale nemá to nic co dělat s láskou. To je, když dva chlapi se dají do nosu. Ano. Ano, je mi to jasný. A nemají si co říct. Озвучив вот эти вещи, практически фашистские, практически нацистские, они таким образом. What is your feeling about Belarusians there? Like, are they tired to protest? Are they gonna go to, like, you know, to keep on protesting, or how long it may take in Belarus to something really change and so on? It will take long, and and it's a long way. Sorry, I don't want to sound, you know, pathetic, but that's exactly what I think. Of course, people start being tired because everybody wants fast changes, but fast changes are not happening anymore. They are not happening actually anytime in history. I mean, once again, I don't want to sound too pathetic, but we were always fighting or acknowledging that, you know, Belarusians are so self-centered people, like Czechs actually, you know, like a century, people not dealing with each other, not talking with each other. I kindly ask those who will be, I don't know why, watching this video, to realize that this is a huge historical step, that now people started being a real community, thinking as communities. Článek 12 ústavy přijaté a smluvně zavázané s OSN. Státy, které jsou smluvní stranou úmluvy, zabezpečují dítěti, které je schopno formulovat své názory, právo tyto názory svobodně vyjadřovat. Dupat is largented. Siwakins are it in life. I think I Ptali jste se děti, když už tam sedíte a tváříte se, že jste na ministerstvu školství? Já vám řeknu, kdo jste nuly. Jan Amos Komenský se v hrobě obrací. Hamba! Takhle vy pokračujete na jeho pan Sofii, kterou nedokončil. Why not? Jste zločinci! Jste zločinci a každý člověk v tomto národě to ví. A jako tady se to úplně nabízí, aby se lidi zhádali úplně do krve. Professor Timothy Morton is with us, one of the most prominent contemporary philosophers. We would like to really listen to how he views the world today and how he views the relationship between humans and ecology. And the title of this lecture is Geotrauma. Myslí si tady někdo, že blaho dětí České republiky je sedět u monitoru celé dopoledne? So if you prefer to listen to his lecture in Japanese, please select the interpretation button.
školy a i o tobě domácí úkoly. Tuli, jestli chce z toho ze školy, i o tobě úkoly. Jak to, že je přístup ke vzdělání diskriminační? Jak to, že dítě ze zvláštní školy může jít do školy? Would you be able to share how you moved on from studying Shali to how you moved on the ecology, the flow that you followed? Sfotkajte obrázek. How that transition or that progress went about. Would you? हाँ सबको नमस्ते और what would be the greeting? नमस्ते बोलने से समझेंगे मैडम। हाँ जगन्नाथ जहाँ भी कहे संक्षिप्त रे। Je snad v zájmu dítěte sedět 6 hodin denně u monitoru počítače, nemoc se hýbat, nemoc se rozvíjet, nemoc si povídat se spolužáky a nemoc ani na pracovce a na výtvarce vyrábět různé předměty a ješky. Vy likvidujete celý český národ a zejména jeho budoucnost. Tak, a ty směšte ještě budem kreslit. Ale ne, my nebudem kreslit. Budem vyrábět. Oho. Budeme vás žalovat u mezinárodních soudů. My se vás nebojíme. My se vás nebojíme. My se vás nebojíme. My se vás nebojíme. Professor, are you hearing the interpretation? Timothy, the interpretation team. Can you hear? Can you hear the translation? Okay, good. Yeah, thank you. Es una parte del trabajo de la teología. Imaginarios están poderosos tanto para construir como para destruir. Proporcionan símbolos, claves de interpretaciones, imágenes que desear o odiar. Budete se za sebe stydět jednou a budou se za vás stydět i vaše děti. A vaše vnoučata nebudou chtít znát vaše jména, to si pamatujte. Já myslím, že si tady zaspíváme hymnu, to nemá ono nic. Třeba by nás možná slyšel. Ale možná i zpívali, když jsme šli. Zpíval já, vole. A nevím, kdo to byl, já jsem ty slova zapomněl. A to jsem doufal, že si tady dneska najdu manželku. Ale máš možnost, já si myslím, že máš možnost dobrou. My jedeme nahoru? Tak jim tohle někdo řekněte vzadu. Bukněte ještě, jak se můžu.
So are you hearing the interpretation now? This is the English interpretation? Yes? Are you okay, thank you. Ne každý, kdo se k tomu vyjadřuje a má nějaký titul před jménem, prostě tak jako má k tomu fakt relevantní informace. Tak když bylo mi 4 roky, tak jsem trošku zlobila a když mi bylo 4,5, tak jsem trošku zlobila, ale trošku hodně. Tak 2000. Je to fakt těžká doba se v tom vyznat, jako, není to jednoduchý, no. El COVID, según la Oxfam, es la excusa y es el pretexto para que los ricos para que los ricos se vuelvan más ricos y los pobres sean cada vez más y más pobres. Témat, co teď rozdělují společnost, je strašně moc. El tema de las vacunas. Nos dice que la vacuna debe ser para todos y que la vacuna para todos y todas es la vía para reabrir la economía global. Давайте круг. А червоное яблоко. Já znám tolik jako správných, prostě fajnových lidí a jako bohužel taky jako vídám v poslední době, že se uchylujou jako k hrubým, prostě nerespektujícím reakcím vůči sobě. Because of course we make a lot of comparisons now with Czech Republic, with Solidarność in Poland, but... Но мы должны понимать, сегодня вот то, что я сейчас делаю, я говорю на площади, сегодня в России
сделать невозможно. Уже много лет нам пытаются закрыть рот. Нам, в конце концов, запрещают даже просто ходить по площадям, вдумайтесь, и улицам наших городов. Times are different, and one can't just copy-paste Raza Maidan, Raza Solidarność, because times are changing, everything is different. Hay problemas, bueno, de inundación. Y estaba viendo que en países como aquí al lado, Holanda, aquí mismo, en Bélgica, la parte de Amberes y compañía, pueden quedar bajo agua. Tenemos otro ejemplo en las antípodas que es la República Kiribati, donde las islas están siendo ya tapadas por el Océano Pacífico y no existen los fondos y esa gente está sufriendo horrores. No hay tiempo. I am responsible just for myself and I am not so powerful to Člověk musí začít tam, kde co může ovlivnit, jo? A teď vidíte, kolik lidí jako se tím nechá semlít a prostě... Todos estos problemas hay que solucionar todos a la vez y no volver a antes, sino que dar un salto hacia adelante muy fuerte y dejar al mundo parado, bien parado, con una capacidad de recuperación. Bueno, aquí tenemos el tema, ya hablamos del tema de los impuestos, también To není tvůj šéf. la CSI, hablan. Dnešní pražské demonstrace proti koronavirovým zákazům policie opakovaně rozpouštěla. Teďka se tady rozejdeme a potkáme se na Petříně. Demonstranti prošli centrem Prahy bez zásahu policie, většinou bez roušek. Nakonec se vrátili zpět na Staroměstské náměstí. Tam se opakovala stejná situace jako na začátku demonstrace. Teďka se tady rozejdeme a potkáme se na Petříně. Nakonec se vrátili zpět na Staroměstské náměstí. Tam se opakovala stejná situace jako na začátku demonstrace. Dnešní pražské demonstrace proti koronavirovým zákazům policie opakovaně rozpouštěla. Teďka se tady rozejdeme a potkáme se na Petříně. Tak mu něco napíš, když jsi mu dneska ještě nic nepsal. Jsem mohli zkusit, jestli mluví nahlas. Ví tady vůbec někdo v tomto baráku, že hovory na krizové linky narostly za poslední 2 měsíce o 73%? Ali, jsi v pořádku? How can I help you? Je to buddhista. No počkej. A můžeš si vybrat. I'm in crisis. I'm having a panic attack. I'm having an anxiety attack. I'm stressed out. I'm exhausted. Můžeš si vybrat všechno? Víte vůbec, jak jsou děti zoufalé? Ani? No tak. Já jenom doufám, že když napíšeš něco jako, že máš krizi a je to červenýma písmenama, takže nezačne volat třeba na záchranku. Tak to je action. A víš, že já už umím kotrmelce? Já to taky umím. Kotrmelec. Не даешь, что такое iPhone. На счастье. Let's do a quick relaxation exercise. To Is už- there a window nearby? No počkej, to to fakt napsal? Jo. To chce, abych vyskočila z okna? Pojďme dělat všechno, co nám řekne. Hele, napiš mu, že on bude scenarista tady toho dokumentu. Já mu věřím, jako. Přece by si nenainstalovala na mobil nějakou blbost. But instead describe the shapes and how they are moving. On se zbláznil, ne? To je z empatie, hele. On se zbláznil z té empatie.
my lizard died. Co k němu cítíš? Teďka už nic, už jsem za ním. A jak dlouho se máte? Asi měsíc. Známe se od 4. ledna. Now zoom back into your body. Okay, I'm zooming into your body. Take a second to observe how you're feeling now. Like a zoomed in person. Not hungry anymore. Včera se mi zdálo o tom, že měl Pavel psa z útulku. A ten mě strašně počůral. Jako pes, nebo... Pes, protože jsem se ho jako vzala na klín. A on, jak byl z toho útulku, tak byl nějaký prostě týranej. Tak mu napiš ten sen, uvidíme. No pojď sem. Pojď sem. Tak. To já se s ním vždycky bavím pravdu, mě, jinak to nemá smysl přece. Jinak on se zblázní. Ale aspoň se zblázní jako v pravdivý reakci na mě. Ne, že se já s ním snažím manipulovat. If I were hungry, I'd want a cheeseburger. Marta says that's what they ate today. That's not true. Aha. He's lying. Here's my theory. I don't know if it's true, but for me personally, you can only really cry for real after you smile. So most of my job is actually trying to help people to have some smile, which is not the opposite of the sadness, but it's actually more like a kind of Mami, koukej, to jsem tě nakreslila. Duha a? A tyhle písmenka. A tady sluníčko. A jaké to jsou písmenka? Hu. A. I. A. Sluníčko. T. Děkuju. feelings are strange because they are not just symptoms of things that happened in the past. In a peculiar way, feelings are from the future. Tam jde o to, že ta jejich láska je tak velká, že oni jdou jako proti té své normální orientaci, která je heterosexuální. Ale ten vztah prostě je tak silný, že to jako, že se to přehodí. Ukaž to video. This year also I found out about my gender. I am a non-binary person. We all of us want to be happy. No matter how difficult situations we are, but if we want to be happy, and this happiness can be achieved only when we are able to answer the call of God in our life. Já jsem dneska četla tu Luz Irigaray a ona tam prostě se jako říká, že když jako lidi mají mít jako nějaký skutečný vztah, že potřebují prostor pro mlčení, pro ticho, že v tom se jako odehrává ten skutečný vztah. To jenom znamená, že jsme neudělali tu práci, se jako definovat spolu nějaký koncepty, dohodnout se, jaký máme pohled na svět, dohodnout se o tom, jaký jsou naše city, jaký jim přikládáme význam. Prostě mlčení a meditace, to je něco, čemu nevěřím.
Cítících bytostí je bezpočet, slibujeme všechny zachránit. Sebeklamy jsou ustavičné, slibujeme všechny prohlédnout. Učení jsou nekonečná, slibujeme všechno poznat. Budova cesta je nepochopitelná, slibujeme ji dosáhnout. No co tady děláte? Konec. Bylo takový nepřesvědčivý, co? Málo, no, tak je to neseriózní. Old Thomas Edison mixing up the medicine, messing up time from Accrington to Amazon. See them all come with the wires and booms and their richy little bums saying, play a funky drum. Jakože dítě z mateřské školy může jít do školy. Each jump in the dark, we claim as our own. We know it's a lie, we never acted alone. Each jump in the dark, each jump in the dark. The machine became the star, beats to the bar. Poor Gus Dudgeon lying in his car, down in the basement, messing with the moment. Alchemy and elements, smashing up your instrument. Old Thomas Edison mixing up the medicine, messing up time from Accrington to Amazon. See them all come with the wires and booms and their richy little bums saying, play a funky drum. Myslíš, a nahoře budu dát je špítky. A foot in the past, a head in a book, a soup of opinion, a ladle of luck. Each jump in the dark, each jump in the dark. Comedy, as an art form, is deeper than tragedy. Tragedy is a very small. Excuse me, young man. Is that right there you want to get? Old Thomas Edison mixing up the medicine, messing up time from Accrington to Amazon. See them all come with the wires and booms and the richy little thumbs saying, play a funky drum, funky drum, funky drum, funky drum, funky drum. And this is what helps us in the end to